Dobrý den, ještě jednou. Tentokrát vám rád povedal něco ohledně bezpečnosti e-ringu a jak my se snažíme pomoci operátorům, kteří jsou připojení do našeho e-ringového uzlu, bojovat proti nedobům internetu. Dovolte mi, abych začal úplně od začátku. Pravděpodobně spousta vás bude vědět, ale aby jsme byli všichni informováni, o čem budu hovořit. Tak co je to peering? V dnešní době, pokud budete chtít se připojit k internetu jako společnost, která poskytuje internet dále, tak máte několik zásadních možností. Buď můžete ten internet, řekněme, ta data, nakoupit od jednoho poskytovatele, který vám poskytne kompletně všechny služby a zprostředkuje vám vlastně spojení do kompletně celého internetu. Jak asi tušíte, pokud to uděláte, je to v podstatě analogie vašeho domácího připojení, budete potom připojit do internetu, všechny ty peníze, které budete platit, jdou tomu operátorovi, který vám to zprostředkuje. Logicky funguje to tak, proč ne? Máte ale další možnost. Pokud budete technicky zdatnější, můžete si vytvořit takzvaný peering. To znamená propojit se na lokální úrovni se stejnými společnostmi, partnery, sítěmi, které budou také dodržovat určité technické parametry a vyměnit si s nimi ty informace a data na lokální úrovni. V našem případě samozřejmě můžete použít jakýkoliv peeringový uzel, my budeme rádi, když volíte ten náš. Proto snažíme vám nabízet určitý služby, o kterých budu mluvit později. Potom teda vlastně dostanete data lokální, v tomto případě vidíme slovenská data, přímo za paušální poplatek. A ten poplatek můžete rozdělit mezi nás a tomu, kdo vám poskytne ten zbytek. Protože na lokální úrovni nedostanete nikdy kompletní data, dostanete vždycky jenom to, co můžete poslat řekněme po Slovensku, lokální úrovni. Zbytek musíte stejně poslat nadřazenému operátorovi, který vám zprostředkuje komunikaci do zbytku internetu. Novinka letošního roku pro NIS.cz bylo, nebo je, že jsme propojili oba peeringové uzly v Praze a Bratislavě a existuje možnost, pokud si připojíte v Bratislavě, dostat přístup i do peering VLANy Kerlany v Praze, tudíž dostanete i česká data. Tato možnost existuje a je na vás, jak se rozhodnete. Můžete se připojit a získat jenom slovenská data, anebo můžete se rozhodnout, že chcete připojit český peeringový uzel na stejném portu, jsou to jenom dva různé virtuální interfejsy. Tudíž dostanete víc dat a tudíž musíte poslat méně dat do toho nadřazeného providera, který mu říká nadřazený operátor. Tak, výborně. To byl takový úvod, asi žádná novinka pro většinu vás. Máte, pokud jste připojeni k tomto uzlu, tak máte dvě možnosti. Buď můžete s každou sítí v tom uzlu navázat takzvaný přímý peering, to znamená, nastavíte si to vaše zařízení tak, aby komunikovalo s každým jednotlivým operátorem zvlášť. To vyžaduje celkem hodně údržby a dostanete se do situace, kdy vlastně v českém uzlu aktuálně něco kolem 200 sítí, 200 pírů
kde někteří mají dva výroby, že musíte udržovat 200 BGP spojení. Děje se toho celkem hodně, většinou se přidávají IP adresy, které propagují vaši operátoři, s kterými mobilujete, musíte updatovat svého, který je to nedává. Alternativa k tomu je použít route server. Route server je zařízení, které provozujeme my jako správce útru a vaším vlastně jediné, co vy jako nový operátor to musíte udělat, pokud si chcete zjednodušit život, navázat si to spojení s dvěma našimi route servery. Route server funguje tak, že zprostředkovává ty routovací informace mezi všemi sítěmi napříč. Má to několik výhod, proč byste to měli udělat. Jednu z nich jsem popsal, je to teda zjednodušená konfigurace, počáteční i následná na vašem zařízení, protože potřebujete udržovat jenom v ideálním případě dvě. Ale můžete k tomu přidat samozřejmě i několik přímých peerů do důležitých sítí, pokud nechcete být obětí případného výpadku těch routerů a podobných nedů. A je to na vás. Výhodou další použití těch routerů je bezpečnost. Jsme u těch zásadních věcí, proč preferujeme dnes vypojování pouze do těch route serverů. Ještě bych zmínil, že někteří velcí operátoři v Čechách před nějakým časem přestali podporovat přímý peering a podporují pouze propojení na úrovni route serverů. Protože je pro ně jednodušší ta správa. Tak, aktuálně situace je taková, že připravujeme nové nastavení route serveru a kompletně předěláváme tu logiku. A přispíváme k bezpečnosti routovacích informací těmito kroky. Takže vy jako jedna z těch sítí, která se nově připojuje, nastavíte si spojení s route serverem a pošlete do toho route serveru své routovací informace. To znamená sítě, které vy znáte do ní cestu a jsou vaše IP adresy. My uděláme tuto kontrolu, aby jsme zjistili, jestli jste oprávněni ostatním tento rozsah poskytnout. Rychle projdu všech 9 bodů. Odfiltrujeme malý prefixy, který u IPv4 je menší než /24. A u IPv6 je menší než /48. Kromě speciálních případů, kterých budu hovořit za chvíli, a to je ETBH nebo DEV. Nechám si to na později, vysvětlím dále. Potom odfiltrujeme všechny adresy, které byste se snažili nám poslat a jsou na mobile listu, typicky neveřejné adresy. Může se stát konfigurační chybou, že nám mailem pošlete že znáte cestu do 10.00/8 a samozřejmě nikdo nechce mít ve svý rotovací tabulce na hraničním roku. Potom odfiltrujeme prefixy, které nemají alespoň jeden ASN ve své cestě, anebo mají víc než 64. Možná si někteří pamatujete situaci, kdy chybou nastavení jednoho do routeru se stalo, že místo toho, aby se poslal prepend několikrát, tak ten člověk, co to konfiguroval, dal číslo svého autonomního systému do počtu opakování těch prependů. Takže vlastně došlo k tomu, že ta routovací informace se prependovala 64 353krát. A některé slabší zařízení na to reagovaly tak, že se přehodili a skončili s routováním. Takže to je ochrana proti tomu. Obecně si myslíme, že 64 ASN pás je dostatek na to, abyste tam na lokální úrovni ty routy poslali. Potom děláme různé ještě kontroly, jestli opravdu propagujete takový nexthop,
u toho prefixu, jaký skutečně máte přidělen. Odfiltrováváme všechny prefixy, které mají v cestě jak nějakého firmán operátora. To je k tomu, abyste nám nemohli propagovat transitní prefixy do našeho kodu. A potom děláme ještě kontrolu na API, což je zabezpečení routovacích informací na bázi šifrování. Podpisu. Novinkou tohoto routeru je, těch nových, že nebudeme akceptovat RPKI invalid prefixy, to znamená ty, které odporují záznamům, které jsou uvedeny v RAG databáze. Akceptujeme validní a akceptujeme unknown. U těch unknown ještě děláme další check, a to je podle databázy RAG, podle ASL. Je to celkem komplexní záležitost, pokud budete mít zájem, můžu vám to vysvětlit individuálně. Pracovali jsme na tom poměrně dlouho. Tak, jedna z těch věcí, kterou jsem zmínil, jsou, jakým způsobem dokážeme vám pomoct při DDoS útoku. První věc je tzv. SDBH, neboli Remotely Triggered Black Hole. A to funguje tak, že pokud v našem mozku dojde k tomu, že by na vás několik jiných členů začalo točit a posílat vám data, vy máte možnost díky tomu routeru poslat informaci na tuto IP adresu, kterou já vlastním, což v tomto případě je 111, mi aktuálně probíhá dosud to, který potřebuji odstranit. Ten RAM server udělá jednu věc, pošle všem dalším účastníkům v tom peeringu informaci, že tato adresa 1111 má jiný next hop. Změní routovací informaci pro tuto jednu adresu nebo celý blok je na vás, jak přesně vypropagujete informaci do toho routeru. A ten útok my odfiltrujeme tím, že ten next hop, který se naučí ostatní operátoři, ukazuje přesně na toto jednoho hosta, který odpoví přes ARP reply speciální MAC adresou, kterou jsme se stanovili. A tato MAC adresa je na všech switchích v rámci uzlu nastavená, že se dropne na vstupu všech členů. Čili tento útok potlačíme tím, že se zafiltruje na L2 úrovni. Samozřejmě nefunguje to, pokud máte mezi sebou přímý peering. Tam pak samozřejmě nemáme jak ovlivnit změnu toho nextlopu. Takže to je první věc, takový hrubší síla, řekněme, a kompletní odstranění komunikace prvotní fáze, kdy má tu paniku, něco se děje, potřebuju to uříznout. Není to ideální, může to pomoct. Novinkou, kterou máme aktuálně nasazenou asi 14 dní, 3 neděle, ve spolupráci s testnetem, je nové zařízení. My tomu velice neodborně říkáme pračka. A je to server, který má dva stopingové interfejsy, jeden dovnitř, jeden ven. A vy dokážete zase pomocí routeru, pokud máte útok na tu danou adresu, jako v předchozím scénáři, říct routeru, pozor, mám tady útok na tuto adresu, potřebuju tento útok zmírnit. Ne zastavit, ale zmírnit. Pomocí speciální instrukce, ta instrukce se posílá v BGP komunitách, to znamená, je to něco jako štítek přilepený k tomu BGP update, který posíláte. Řeknete, pozor, na tuto adresu potřebuju aplikovat speciální pravidlo a RAM server pošle do DDoS protektoru, čili jak říkám, informaci, že 111 má ten reálný next hop, to znamená, tento stroj vám bude posílat data správně
směrem vašemu rantru, když to ostatním pošle změnu toho nejzhopu a ta změna nejzhopu už nebude ukazovat na váš router, ale na ten DNS protector. Takže ten DOS je směrovaný do DNS protektoru, začne tam text a díky této informaci ze zhora se ten DNS protektor dozví, co s tím dělat. Aktuálně ta situace je taková, že máme předefinovaných 5 šablon pro 5 různých typů útoků. Pracujeme usilovně na změně, abyste si mohli granulárně říct, co přesně za ten útok chcete mitigovat. Jaký port, jaký protokol a důležitá informace, na jakou úroveň chcete ten DDoS zašifrovat. Protože vy chcete vědět, že tam pořád je, ale nechcete, aby vám to přehodilo svým. Takže ten DDoS protektor začne filtrovat ten provoz a vám ty data začnou být, ale omezená přesně tak, jak potřebujete, jak jste dali vědět. Tak, to je v podstatě všechno. Bohužel nemám moc prostoru vysvětlovat víc, k tomu je to složitý téma a určitě vám rád řeknu v případě, že budete mít zájem osobně. Všechna dokumentace je pro členy uvedená na našem extranetu, tam se dozvíte, jak přesně použít PGP nastavení, snažíme se tam dát i příklady nastavení jednotlivých zařízení, jako je Cisco, poslední informace, poslední slide. Aktuálně, když se připojíte k nám, dostanete zhruba 90 000 IPv4 routerů z Čech, z Slovenska a některých zahraničních sítí, podle toho, jak tam vyučují naši zákazníci, členové. A dostanete 15 000 IPv6 adres celkového počtu zhruba 16 000, takže když se připojíte k nám, což je odkaz na tu moji předešlou prezentaci, dostanete pomalu kompletní IPv6 routovací tabu. Tak, takže děkuji vám. Thank you.